Teď jdeme, teď už opravdu kouzli s těmi krávy. To nasadím na hlavu, tak, takhle. A je velmi slušivá mimochodem. Tak, kdo dá ruce až na zem teď? Ahu, hu, ha! Ahu, hu, ha! Černýho králíka, chvílím klobouku, otočím je dokola a jsou zase zpátky. Prosím vás, dejte nějaký příklad, který takka umí spočítat na prstech od 1 do 5. Já pokud to nespočítáme na prstech od 1 do 5, ano? 1 plus 1, jo, jdeme na to, ruko, 1 plus 1, je to správně, velký potles, a teď prostě, teď počítám.